Takže ahoj, já tě vítám u krátkého instruktážního videa u vozu Lias 150.261. A vlastně, co tady najdeme, jo? Tady nám chybí tachograf, tady měl by posprávnaný tachograf. Ten je ale, jsme ho potřebovali do Tatry, protože tam to vůz už jaksi nejezdí po cestě, už jezdí pouze po podniku, takže tachograf nepotřebuje. Jinak, co tady vlastně máme za tyto zabudíky, tak vlastně to je první a druhý okruh vzduchu. Jo, teď to máme nafoukané na plném, jinak se vyjíždí při 6, jinak je zadní náprava zabrzděná a nejde zmáčknout spojka a vlastně vozidlo není pojízdné, pokud to nejde z těch vzduchu. Vlastně jenom otáčkoměr, palivoměr a teplotu vody. To tady vlastně dál najdeme za kontrolky. Vlastně toto je kontrolka u závěrky zadního diferenciálu. Tady toto svítí při buď při poruše brzdové soustavy, nebo když je málo vzduchu. Ono, když se ten vzduch nafouká, tak on ten rybí sníží se jas a přestane to svítit. Tady vlastně ruční brzda, když je zatažená, tady není nic. Tady vlastně je, kdyby to je nejspíš, protože se to montovalo i vlastně stejná přístrojová deska do aut, které mají pohon přední nápravy, tak toto vlastně je kontrolka na pohon přední nápravy, ale tento vůz to nemá, takže asi to nesvítí a nefunguje. Toto je vlastně zámek na kabinu, to svítí červeně, že je špatně zavřítá kabina, že je špatně dosedlá v zámku, takže kabina je pořád přizvedlá, není úplně zavřená, jak by měla být. Tady vlastně se nachází blinkr auto, blinkr vlek, výstražné, dálkové světla, zadní mlhové, přední mlhové světla a tady se nám nachází, pokud se dobře pletu, baterka, když špatně dobí alternátor. Dole pod tím se nachází vyhřívání zrcátek a pohon pomocného čerpadla. To vlastně jsem sklápě, tak z toho se ukáže, máme zapnout vlastně čerpadlo pro pohon čerpadla na vyklápění. Tady vlastně máme kontrolka mazání, tady toto by měla být nejspíš kontrolka u závěrky diferenciálu přední nápravy, ale ta jaksi tady nejde, protože toto, jak jsem už zmiňoval, nemá pohon přední nápravy, to je pouze zarokolka a studený start kontrolka. Tady vlastně najdeme kontrolku na zapínání tlumených a obrysových světel, vyhřívání zrcátek, světlo v kabině, tlačítko, co nedělá nic, ale správně by mělo s tím, kdyby to mělo pohon přední nápravy zapínat. Nebo ne, zapínat předek, zapínání u závěrky zadního diferenciál, vidím, že svítí. Zapínání mlhového světla, myslím, to je zadní, přední, jedno z těch přední, zadní. Pak vlastně je tady zapínání ventilátoru u řidiče a u spolujezdce na topení a toto je vlastně nastavování cyklovače. Že tady, když dáme, kdyby to do pozici C, tak si ovládáme rychlost stírání tady tímto tlačítkem. Tady vlastně máme nastavování ofuku, ale jestli to chceme na skla, na nohy, nebo kam vlastně v tom autě to chceme. Tady se vlastně nachází budík na tlak oleje. Je vlastně budík, který nám ukazuje tlak motorového oleje v motoru, nakolik nám to maže celý motor. Nač tady se nachází vlastně žhavení, výstražné světla. Tady máme vlastně klasický přepínání na světla doprava doleva směrové, zapínání dálkových světel, klaxonu, tady máme vlastně zapínání stěračů, jak jsem říkal, 0, teď to pozici 0, dolů na pozici C zapíná cyklovač, který se ovládám tím knoflíkem a pak pozice 1, 2, cyklovač, kdyby nastavil na pevno. Nač tady dole se nachází potlaková trouba, potlakovka, tady se vlastně nachází
motorová brzda. Jo. A tady se vlastně nachází zapínání čerpadla, které je tady upravené, správně by to mělo být takové kolečko, který se přepíná, a zvedání, spouštění korby v autě, zvedání a spouštění na vleku. Pak vlastně tady najdeme ruční brzdu, tady je vlastně nová, jak od Matesa, byla ráčnovací, tady je vzduchová, že vlastně vzduch je poháněna, není to jak to bylo dřív. Tady se vlastně nastavují volnoběžné otáčky motoru a tady vlastně máme řadící páku, jedná se o převodovku Praga 10, Praga P1080, je to vlastně nesynchronní převodovka, takže se řadí všechno s dvojitýma výšlapama. Řazení vlastně k sobě, dopředu, zpátečka, jednička, dvojka, trojka, čtverka, pětka, neutrál. Tímto vlastně se připíná mezi půlkama, jelikož to ne, tady půlkama, tady vlastně zajíc, tady je želva, tady zpátky zajíc, tady vlastně to není jak třeba na Tatře, když se to řadí elektropneumaticky, že je tam předvolí, že si předvolím, a když chci, tak zmáčnu spojku. Tady když chci zařadit půlku, tak musím vždycky ze spojkou. Při řazení směrem navrch stačí zmáčnu spojku, zařadit a znovu pustit spojku. Při podřazení na nižší, na želvu, se musí zmáčnu spojka, trochu přidat plynu a pouštět spojku, aby se to zařadilo, až to začne škrkat. To je třeba v taky případě, že třeba se stane, že někdo, a když se vyfoukne vzduch, tak to takto nedrží, tak to volně létá a přehodí třeba ze zajíce na želvu, tak při nastartování to začne chrčet. To je vlastně to, že je špatně zařazená půlka a musí se zpátky přehodit, jinak se poškodí ten mechanismus na řazení půlek. Tady se jinak nachází pojistková skříň, jo, relátka, tady jsou vlastně pojistky, hned jsou vlastně ovládací relátka na blinkery, na světla, na také všelijaké možné věci. Tady vlastně na ofuk. Jo, tady jsou vlastně repráky rádo, tady není, ale bylo tu dřív. Tady se vlastně nachází kanister na ostřikovače do načelní sklo. A to je asi tak, co v té kabině najdeme, asi tak všechno. No jinak plyn, brzda, spojka. Ještě si to můžeme nastartovat. Vidíte, že kontrolka už skoro nesvítí, takže dostatek vzduchu. Jak jsem říkal, toto je motorová brzda. Bude to i ten motor chcí, že bez problému to chcípne motor. Není tak třeba u nových vozů, kde by to třeba vůbec to auto nechcíplo. Jináč při zešlápnutí motorové brzdy se vlastně vypne přívod plynu a začne brzdit i vlek. A ještě bych se mal zapomněl vlastně říct, že tady se nachází kontrolka na kontrolka vlastně, že má pohonných hmot rezervy sítí. No a jinak motorová brzda vlastně motorová brzda funguje tak, co jsem taky zapomněl říct, že když se zmáčkne, tak ona stále drží, dokáže se nepřidá trochu plynu, tak ona pořád brzdí motorem. No a jinak jo, ještě už se nezapomněl, tady se vlastně ještě nachází zásuvka na 24 V. No jinak je to asi k tomto, co tady vlastně o té kabině říct, je asi tak všecko.